Konečně. Vítej, Mio. Jak jsi jistě uhodl, já jsem Morpheus. Moc si toho vážím. Ne, pro mě je to čest. Prosím, pojď, posaď se. Řekl bych, že se teď cítíš trochu jako Alenka, když padala králičí norou. Tak nějak. Vidím ti to na očích. Tvůj pohled neuhýbá před tím, co vidí. Jen čekáš, kdy se probudíš. Paradoxně to tak může být. Ty věříš na osudní, jo? Ne. Proč ne? Já sám chci být pánem svého života. Já vím přesně, jak to myslíš. Teď ti řeknu, proč jsi tu. Jsi tu, protože něco víš. Ale neumíš to vysvětlit. Jen to cítíš. Cítil jsi to celý svůj život. Se světem se něco děje. Ty nevíš, co to je, ale máš to v sobě. Jako střepinu v mozku. Je to k zbláznění. A tenhle pocit tě dovedl ke mně. Tak už víš, o čem mluvím? O Matrixu. Chtěl bys vědět, co to je? Matrix je všude. Obklopuje nás. A to i teď. Tady v téhle místnosti. Vidíš ho, když se podíváš z okna? Nebo když zapneš televizi. Ty ho cítíš cestou do práce. Nebo do kostela. Když platíš daně. Je to svět, který máš před očima, abys neviděl pravdu. Jakou pravdu? Že jsi jen otrok, Neo. Jako každý ses narodil do zajetí. Žiješ ve vězení, které vlastně už vůbec nevnímáš. Uvěznili tvoji mysl. Bohužel ti nedokážu popsat, co to Matrix je. Musíš se přesvědčit sám. Máš poslední šanci. Z téhle cesty se nemůžeš vrátit. S modrou kapslí všechno skončí, probudíš se doma a budeš věřit, čemu budeš chtít. Ale s tou červenou zůstaneš v říši divů. A já ti ukážu, jak hluboko králičí nora vede. Pamatuj si. Já ti nabízím jen pravdu, nic víc. Tak pojď.